Ahoj, já jsem Maky a vítejte zase u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme opět Tornáda. Naposledy, co jsme to vydávalo, nevím, jak to bylo dlouho, jakože před jakou dobou, ale celkem se vám se to líbilo, tak to jsme rádi, tak jsme si to chtěli teďka zase opět zahrát. Jinak teďka budeme... Jo, prostě jdeme na nějaký tornádo. Já doufám, že tam budou nějaký nový nebo tak. Já samozřejmě si nejsem jistý. Hard. Ha, třeba jsem konečně narazila na nějaký lidi, kteří by chtěli takový ty těžký mapy. Doufám, zatím to tak vypadá, takže je dobrý. Dobrý. Máme Islands, máme Hard. Těším se na naše tornádo. Samozřejmě bych určitě chtěla, aby jsme tam měli něco navíc. Něco special. Něco special, ano. Teď, když jsme se přepili, tak tam bylo nějaký zombický tornádo. Zombický torno. A byl tam nějaký obří zombík, jakože ne obří jako obří, ale jako byl... Jednou to tolik obr. Větší, než jakoby ty klasický zombíci, co jsou stejně velký jako my v tom Robloxu, takže tak. Oh, double trouble, takže budeme mít dvě tornáda. Okej, okay, to jsme měli nebo ne? Myslím si, že ne, myslím, že jsme měli triple trouble, ale double ne. Jo, kde se tady chceš schovat? Já právě nevím, no právě proto je to hard, že jo? Jo. Já mám hasičák. Ty vogo, už myslel, že řekneš, že máš klíč. To bys asi chcípla, co? Ty vogo, já chci na tamhle tu loď, třeba tam bude ten klíč. Jo. Počkej, já se můžu schovat tady, když tak pod nějakou chajdou, tak tam se schovám. Aha, já budu tady ve vraku, schovaná. Myslím si, že to není jakoby... Počkej, mě něco napadlo. No co? Ty můžeš možná jezdit s lodí. No jasný. Tak můžu pro tebe přijet. Ne. Proč ne? Nebo tak jo. Se pokusím, počkej. Ha! Jo, pokud. Jedu, kde seš? Tady u vrakoviště. Už jedu, pomalu. Ještě s tebou tam je nějaký týpek? Jo. Okej. Okay. Pojď do vraku. A počkej, já jsem byla pod vodou, počkej. Ty se můžeš dokonce i sednout tam vzadu. Ne, mám co, jsem tam. Sedni si, ať nevypadneš, vepředu si můžeš sednout. Já jsem, já jsem takhle v té podba, jo, tady si sednu dozadu. Sedím. Máme teda dvě tornáda, zatím se nikde neobjevily, ale myslím si, že i a, tak tam je jedno. Už se dělá jedno. Týpek tady do mě naráží lodí, dokonce tady máme i menší lodičky, chceš zkusit sehnat menší? Ne. Podle mě už spíš budou zabraný. Ha, už jsou dvě. Už jsou dvě, taky dvojčata. Problém je, že já nevím, kudy mám jít, abych teda jako nějak zdrhnul, jo, třeba. No, nezdrhneš, věř tomu, nezdrhneš. Sakra. Já se možná asi půjdu schovat do toho vrakoviště, kam šel teďka vlastně ten druhý kluk a svědí mě něco na voku. Bylo to dost nepříjemný. A nebo nechceš, já nevím, někam dojet, nebo, protože třeba když si vezmeš tam, jak jsou ty jeskyně. Když jsi takhle u té vody a spadneš, když tě vezme jako vcucne to tornádo a spadneš do vody, tak žiješ, když se rozplácneš na zem, tak jsi mrtvej. Ale radši jedem, jo. Dobře. Stejně tě dostihne, takže ono to je jedno. Ale my jsme rychlejší než tornádo. A to ti přijde. Nepřijde. Možná. Ne, to ti přijde, opravdu. To druhý tady, který se k nám teďka blíží, tak je fakt rychlý. Počkej, já mu zdrhnu. Spíš, že asi jenom objedeš, jo. Než abys mu zdrhnul, ale já bych se držela opravdu jenom u tý, jakoby na té vodě skrz to, že když spadnem, tak dopadnem do té měkký vody, studený. Měkký vody? Měkký vody, no tak jako nerozplasneš se jako na zemi, že jo? No to jo, ale je zajímavý přirovnání, že voda je měkká. No tak, já nevím, jak jinak ti to mám přirovnat. Jak bys si popsal vodu? Mokrá. Mokrá, no. No jasný, ale když je to mokrý, tak to neznamená, že jako přežiješ, že jo? Já vím. To je prostě jako bavlnka, prostě spadneš do vody. Ale jako v realitě lidi neskákejte, prosím vás, do vody, jo? Třeba z nějakých 500 ne, to metrů. Ne. To nedělejte, jo? To ne, to určitě ne. To je nebezpečný, to je... v realitě bychom se asi takhle rozplácli a ne každý umí doskočit do vody, aby to šlo rukama dolů nebo nohama dolů. Ty krásno, Maky, teď jsme to měli tam jen tak. Tam má někdo help, jo, on ho někdo má. Dobrý, měli jsme to teď jen tak. No, vidíš. A o, viděl jsi teďka tu blesk? Loď? Jak a, se a tady úplně... Taky. To jsem si nevšiml, ale dobře. Hele, ale přežili jsme to, vidíš, moje záchranná mise na Maky.
to zvládla. Jo, dobře, výjimečně si nás zachránil, Vendo. Jo. Takže lidi, dejte like Vendovi, že nás zachránil. Ano. Že jsme neumřeli. Zvládl jsem to. Ano, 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 ale bohužel vypadá to, že tady asi nic není. Jako bonus. Jo. To asi nebude, no. No bo je možno, že se to ještě ukáže, jo, nikdy nevíš. Nevím, ale hlavně, že jsme teda přežili. Mám teda 11. survival, což Venda má 9. Mám 3000 coinů. Maky, nechceš tady hasičákem, že bych tě to uhasil? Ne, já jdu takhle za tebou. Je dobrý, že je ten shift, ta rychlost, funguje i v té vodě, což je jako fajn, sakra, moc mi to nepomohlo. Jak čum tady. Jo, tady teďka se nám ukáže, že jsme přežili. To já tady nechci vidět, dostali jsme teda 300 coinů. A já se chci podívat sem, jak tady něco bylo tady, vidíte to? Já nevím, kde seš. Tady je taková džuzna. Asi jako nic to nebude, jo. Já tě hledám, kde seš. Vůbec nevím. Tady, počkej, já tam vylezu, jo. Tady je takový tunílek tady, Mendo. Já nevím, kde seš. Víc stojíš na tom. Na čem? Jo, tam jsi na druhé straně sem. Vůbec jsem tě neviděl. Já jsem ti měla nick, tvůj jsem měla před sebou, jo. Nějaký bug? Divný. Teďka bychom opět si mohli dát nějakou tu těžkou mapu, aby to nebylo easy. Ne, ale dobře, nebo, no tak. Ne, dáme letiště to ne, to je takový trapný. Letiště jsme furt měli, no. Z těchto těch tří map myslím, že jsme měli už všechny. Ne, to towny ne. Já myslím, že jo. Jo. No. Hele, uvidíme. Já myslím, že jo, že tam jsou právě tyhle ty dva baráky vedle sebe, dva červený a modrý. Hele, uvidíme. Nechci se hádat, ale myslím si to. Třeba si to myslím, že jo, samozřejmě špatně. Uvidíme, co bude mít teďka za to tornádo. Doufám, že nějaký special. Takže nějaký to žraločí, to bychom si mohli dát, to jsme ještě myslím, že to na videu neměli. Na videu ne. Což by je jako celkem škoda, protože ty žraloci jsou fakt hustý. Navíc, tam tady všude. Tady celkem by se to i hodilo, Zeus. No takže budou všude blesky, to je s těma bleskama, to je hodně těžký, si můžete všimnout, že to je za 350 coinů. I když je to jakoby hard, minule jsem měl, že jo, 300, tohle 300 pare. Tohle je fakt už ještěký, navíc je nepraktický, když to někam ten blesk udeří a tak trochu ty věci nad váma se tam jako sesypou dolů, to je taky jako nepraktický. Mám loď. Viděla jsem tě, já jsem tady v místnosti, když se otočíš, tak mě vidíš. Chceš tam jít? Chceš taky na loď? Ne, nechci na loď. Já jdu právě tady na ten maják. Jo, jasný. Budeš mít takovou tu romantiku. Pro jednoho. Tam nic není, já jsem čekal, že tam něco bude. Ne, já budu teda tady. Jako tady se mi to taky líbilo, ale tady bych se bála, že by na mě něco spadlo, což já se chci podívat na to tornado. Aha, už se nám hezky stemnilo. Mám hasičák. A jo, protože tak si vždycky ho užím. Nevím. A předtím jsem ho měla já párkrát. To je pravda. Zatím tornádo nic. Až teďka. No, tak uvidíme. Počkej, týpek mi přijde, že hoří. Ale nehoří, on má nějaký partikly kolem sebe. Jo, to jsou ty červený a modrý. No, tak já jsem ho chtěl uhasit. Oranžový. Víš? Já mám takový blbý dojem, jo, že se to tornado zrovna udělá přímo vedle nás. Já právě proto zdrhám. Tady už někdo lítá. Je dost možný, že třeba má něco koupenýho. Vypadá to na to. Jo, tak já jsem schovaný v tom velkém baráku. Jo, tak já jdu pryč. Nebo já bych chtěla být strašně tady u těch malých baráčků, že jo, než někam jít úplně daleko. Navíc do velké místnosti, kde je jenom jakoby jedna. Zůstaneme tady, budeme to takhle jako spozorovat za okýnkem, který je mléčný a nic nevidíme. Nic tam viděl, no. Sakra, on to tam už hoří. To tornádo jde ke mně. Tamhle hoří, tak to se musím mít podívat na druhou stranu. Takhle budeme changeovat strany. Ne, on je furt u těch malých vilek. Tady a už hoří. Tak jestli chceš, tak pojď za mnou nahoru. Ne, ježiš, tady už mi to asi něco vzalo. Maky, pojď za mnou. Je, už to jde ke mně, už to jde ke mně, už to jde ke mně. Chceš nahoře? Jo, už lítám. Je, Maky, mám zlomenou nohu.
To bylo moc nepraktický. Já se držím furt. Já se teda snažím někam dobelhat s mojí zlomenou nožkou levou. Kde seš teďko? Úplně na druhé straně. Mě to odválo úplně strašně daleko. Dobře. Celkem se právě divím, že jsem jako fakt neumřela jakože hned. Přežila jsem, tak se tady belhám po nějaký malý stezce do přírody. A budu na druhé straně a budu prostě koukat na to tornádo takhle zpovzdálí. Sakra, budu za mnou. Doufám, že se tady přesně neobjeví. Ne. Já bych chtěla jít na ten stromek, tak ne, budem tady u stromu, budem to tady pozorovat. Maggie, jdu za tebou. Já bych to radši bej tebou nedělala. Když tak tě můžu odtáhnout. Jo, dobře. Vidíš, mám zlomenou nožku. Hádej, kdo má klíč. Jako vážně. Já ne, on má. No. Takhle máme krásný výhled na naše tornádo, jako ty blesky jsou úžasný. Teď už by bylo jakoby fajn, kdybychom měli teda i něco takový ten bonus, to by byl fakt úžasný. Teda asi by se nehodil, samozřejmě přežili jsme, už to jde krásně nahoru. Asi by se nehodila nějaká tsunami nebo něco takového, to by se asi nehodilo. Ale určitě jdu takhle sem blízko, kdyby náhodou. Co si budem, já se moc jako nikam rychle nedobelhám a trvá mi to. Já jsem teďko tady uhasil nějaký oheň. No vidíš, ještě se z tebe stane hasič. Jo. Paráda. Jinak získal jsem 10 tech survivalu konečně. O, k pecička, já mám teda 12. Jinak tohle ten velký panelák moc zničený není oproti těm ostatním baráčkům malým. Ten tvůj to taky jakž takž jakoby přežil. Celkem jo. A jinak hele, mám baseballku. Jo, Přísk. Vidím. Tak ne. Jo, já úplně, to se mi to seklo, nebo prostě, chápete mě. Já bych si dala ještě jedno tornado vendo. Můžeme. Ale klidně bych teďka už nešla do hard, ale můžem si dát jakoby něco lehčího, ať to nemáme furt hard. Sice jo, 350 Kč je fajn. Sice nemám zatím v plánu nic kupovat, takže mi to taky jakoby zbytečný, takže jenom šetříme. A počkáme si těch 10 sekund a uvidíme, co tam budu mít za mapy. Máme tady všude samý jako medium. Temple. To je hezký. Jsem všem nevím, dobře, tak dáme temple. Vpravo tu pyramidu, tu jsme už měli, myslím, že ne na video, nejsem jistá. Myslím, že jsem tam zrovna sebrala klíč. Což teďka se mi určitě nepovede, že jo, posledních pár kol nebo dílů, nebo kolik jsme natáčeli videí, 3, 4 a ani jednou jsem neměla klíč, takže wow, jo. Takže aspoň máme teda jinou mapu, novou mapu, takže si projdeme, vidím už tvůj hasičák, Vendo. Kde? Vpravo. A jo, jo. Takže běž si pro svůj hasičák, koukáme takhle, jestli není někde nějaký klíč. Bohužel. Infernádo. To jsme neměli. Ohnivé tornádo. To jsme neměli, takže aspoň fajn, že máme teda něco novýho. Tak rychle hasičák. Ty stromy jsou fakt úžasný. Takovýhle stromy jsme si jednou chtěli s Vendou pořídit, veď? Jo. Malou třešňovskou vrbičku. A já... Sakuru. Já se tady jako procházím tam a zpět. A našla jsem ten vchod do toho ukrytu tady. Ale nemám klíč. Já furt teda hledám taky a nemůžu ho najít, no. Hlavně já jsem zvědavý, jaký to ohnivý tornado jako ve finále vlastně bude. Jestli to bude metat kolem sebe oheň, nebo... No, asi oficiálně já bych asi jako čekala, že bude celý jako ohnivý. A... To bude hustý. Chápeme se jako oheň, který je rotuje. Ten byl dobrý. Jinak oheň, ten bambus. Který rotuje s bambusem. Dobře. Je teda takový teďka neprakticky, že tady je všechno dřevěný. No to takže jo. Takový to, kam se asi schováme? Do vody. Je tady voda? Jo, říčka. Jo, pravda. Ale zase to tornádo nás jako nasaje, takže ono ti to jako, ono je fakt červený, oranžový, červený. Jdu do vody. Jaha, ona je říčka, do tý se fakt neponoříš. No, je taková zajímavá hudba. Já ji teďka neslyším, takže já si dám... Ty kráso, to je oheň. Ty vogo, utíkám před tím. Jo, zajímavá hudba. Zpívají nám tam nějaký... Šmarja, můj bože, mě přijde, kdyby to tornádo furt šlo za mnou. Dobrý, už jde pryč.
máš svůj hasičák, jo, takže možná nás i zachráníš. Jo, ale vypadá to, že fakt ty lidi jako chcípnou hned. Zatím jako v pohodě. Byl jsi ve vodě? Tak jdem do vody. Budem takhle a budem tady ležet. Prostě nikam nejdu, chápeme se. Budem takhle koukat po vzdálí, ale má něco tím, že mám řasu v levém oku. Ne. Ne, ne. Už tam někdo dává help, tak až tam nebude jakoby to tornádo, tak asi půjdu pro něj. Nebo pro ní, nebo tak. To by nemělo ale takhle lítat, tak na to kašlu, že jo, to zatím běhat nebudu, jak ten ocas. No jasně. Taky seš ve vodě? Jo, jo. Jako ty stromy to úplně smete a vypadá to, že ta voda jakž takž jako je dobrá na to. Trochu mě to tady... Mě už to sebralo. Jo, mě ne, mě to chtělo, tak jsem se jako trochu vždycky nadzvedla, ale nevzalo mě to úplně. To, ale já přežil. Okej. Okay. Já jsem fakt přežil a to jsem dopadl úplně ze zhora. Zíram. Myslím si, že nás asi nepřežije tolik jako normálně. To asi ne. Že to bude fakt míň. Tady vidím jako v povzdálí tady 2, 3. S tebou 4, se mnou 5, 6 tamhle vzadu, ale bůh ví, jestli to přežije. Ale jako, musím říct, že to ohnivý ornádo vypadá fakt hodně dobře. Řekla jsem teďka dobře. Tornádo nebo ornádo? Ornádo. Ornádo, že jo? To jsem ohnivý tornádo, vypadá fakt hodně dobře. Stále už by to mohlo jít nahoru možná. Jo, už to jde nahoru. Tak uvidíme, třeba budeme mít ještě něco special, což jako by je asi malá pravděpodobnost teďka. Lepší ornádo. Ornádo, ano. Já nevím, co k tomu říct, jo, prostě. Ornádo. Maki ornádo. Maki ornádo, ano. A očividně opravdu asi nic nebudeme mít, jinak jsou tady fakt jako ty čínský znaky, nebo japonský, nebo co to je. A očividně jsme krásně teda přežili a stále čekám, že tady něco bude, ale očividně asi ne. Já myslím, že ne. Asi ne. Je to škoda, nevadí. Doufám, že se vám to líbilo, mě moc. Jsem ráda, že jsme tady vyzkoušeli teda nový tornádo opět a mapu samozřejmě, takže to máme hezky jako spojený spolu. Tady asi pár sekur teda přežilo a nějaký jiný stromy. Krásně jsme přežili, vydělali jsme další prachy, což jsem ráda. My se uvidíme do včibrejka, takže tak, mějte se krásně a čus. Čus.